Dnes se podíváme na jednu z největších herních hororových klasik. Vítejte. Udělejte si něco k pití. Pohodlně se usaďte a vydejte se s námi na herní cestu, která může být krátká či dlouhá, plná nových her, ale i těch starších, velkých her, ale i těch malých, kultovních her, ale i těch propadákových. Právě sledujete herní kanál Kupa her. Zdar jak svinám, protože jsou samozřejmě ty dušičky a Halloween, tak dnes si dáme takovou hororovou klasiku a mému srdci nejbližší Silent Hill 1 z roku 1999. A protože hra začíná intrem, začneme i my intrem. Tak doufám, že jste si to intro užili jako já. Jako musel jsem tuhle hru už natočit, když už mám dlouho v tom mým intru na kupu her. Je to opravdu moje srdcovka. A tady koukejte, čeština. To není normální, já to hraju přes emulátor a nějaký týpek Siki vytvořil teda do toho češtinu, čímž mu teda moc děkuju, je to jako super. A rád si to zahraju. Já to dám radši teda na easy. A my budeme pokračovat v tom intru. Bylo takový možná trošku pro vás matený, to víte, Japonci, japonská hra. Takže tam byl takový jako sestřih z celé hry, ale bylo tam i ten úvod a to bylo to, že právě tím autem strhnete ze silnice, protože zahlídnete nějakou tu postavu a teď se probouzíte po té jakoby havárce nebo po tom zablokování a zjistíte,
že vaše dcera je pryč. Takový jako nestandardní prostě úvod do hororové hry, většinou to bylo prostě nějaký střílím. Samozřejmě nejvíc se tohle srovnávalo s Resident Evilem, který tenkrát taky začínal jednička, byla to klasika a všichni chtěli mít 3D hry, jo, tak samozřejmě prostě Silent Hill takhle vznikl. Jde čeština fajn, teď nemluví, protože si to jenom honí v hlavě myšlenky. Moc ticho. A jak vidíte mlhu? A něco padá, vypadá to jako sníh, ale není to sníh, ještě teď to neví, je to popel. A nechci vám zbytečně prozrazovat, proč popel, ale vysvětlím vám, proč mlha. Mlha je vlastně díky technickému omezení PlayStationu jedničky. PlayStation 1 vlastně neměl jako moc velký hardware, ale zase oproti počítačům tenkrát 486 Max zvládal jako líp 3Dčko, jo. Takže to bylo jako fajn, ale jak vidíte, prostě nedokázal by jak v dnešní době vykreslit jakoby celou tu ulic nebo něco, takže se to muselo jakoby ztrácet, takže ta mlha je takový geniální řešení a vlastně i ta hratelnost téhle hry. A Cheryl, tady je naše dcera, už tady vidíme. Ty filmečky byly prostě něco úžasného. Já když jsem to tenkrát viděl, tak jsem říkal, tyjo, to je Cheryl? Jako film, to je skutečnost. Is that Cheryl? Je to Cheryl. Tak my se samozřejmě vydáme za ní, jak jinak. Je to naše dcera. Where are you going? Hey, wait! Stop! Jako když si vezmete opravdu to běhání, vidíte v té mlze, že kde opravdu nevidíte pořádně dopředu, tak je to fakt geniální. Musíte se na to podívat opravdu těma očima, jakože hele, ne, to je stará hnusná hra, ale jako opravdu co to dokázal nabídnout. A Silent Hill hlavně dokázal nabídnout ten příběh, oproti Resident Evilovi to byl prostě takový ten psychologický příběh. Což bylo strašně fajn. A říkám, nechci vám z toho moc prozrazovat, dáme si dneska jak tu půl hodinku jako hraní, jako ne moc. A neprozradím vám samozřejmě víc, než musím, kdybyste si to chtěli zahrát. Potažmo, kdybyste si chtěli pustit ten film, ze kterého byla ta ukázka na začátku. Ten vlastně, teď se tam v podstatě dostaneme do podobné scény. Myslím, že je to jako hodně věrná předloha, možná by vás pak akorát zmátlo, že tady jste jako otec, který hledá tu svou dceru. V tom filmu se režisér rozhodl, že to bude matka, která hledá svou dceru a ten film tak jako kloubí příběh té jedničky a dvojky, to těch prvních dvou dílů. Jo, jednička, dvojka, ještě i trojka, to už se mi tolik nelíbila, ale pořád se to bere jako ty nejlepší díly. A pak vlastně už to brali nějaký externí studia, který pak jako ty další díly točili a ta značka tak jako trochu umírala. A tma, setmělo se a slyšíte sirény? Sirény se stmaví. Jo, ta značka trošku umřela, i když jeden z těch, ne úplně posledních dílů, ale jeden z dílů měli i slovenský studio, že oni se jmenovali Vatra Studio, myslím, tak ty dělali ten jeden z těch dílů, myslím, že to byla taky exkluzivita, teďka myslím přesně na Xbox, nebo co takovýho, a na PlayStation. Na PC to určitě nevylezlo, na PC je hlavně ten poslední, ten Homecoming, myslím, a není úplně špatný, ale už to není taková pecka, jak tady ty starý díly. Tak tady už jsou ty podobné scény, co jste viděli na začátku v tom filmu. V tom filmu dokonce si pamatuju, že tam právě byly i takový ty hrátky s tou kamerou, když tam prolízal teďka tou uličkou, jak se ta kamera hejbala, tak to bylo snad přesně skoro úplně udělaný i v tom filmu. Že režisér měl opravdu i nahráno a věděl, co dělá. Takže film doporučuji. Určitě ten první jo, ten druhý byl takový, myslím, už divný, ale ten první jo. Tak tma. Všude to má tma, samozřejmě žádná zbraň, teda kdybyste ráno nevěděli. Všude krve, jako z prasete. Tady je i nějaký, těžko říct, co to je. Ale asi mrtvuly. A tady? What is this? To je přesně ta scéna, jasný, jak tam najde. What's going on here? Postavu, která tady nějaká víc ohledně. O, a tady první nějaký potvory. Potvory jsou tady celkem originální, tohle zrovna úplně tolik ne, ale pak dál samozřejmě tady plno originálních potvor. Určitě se vám všem vybaví asi Pink Pyramid Head, což je takový ten silák, co má tu pyramidu na hlavě, jako. Ten se ale objevil až v třetím díle. Ale samozřejmě všechny ty potvory, já teďka nevím, co jmenuje ten Japonec, který to všechno navrhoval, ale ty první tři díly všechny navrhoval. A nemůžeme zpět?
Takže není cesty pryč. Není cesty pryč. A tady teda umřeme. Nemusíte se bát, tady ještě v těch starých hrách to bylo takový jako, že OK, když umřete. A následuje filmeček. Was I dreaming? How do you feel? Oh, like I've been run over by a truck. But I'm all right, I guess. Glad to hear it. You from around here? Why don't you tell me what happened? Wait a second, I'm just a tourist. I came here for a vacation. I just got here. I don't know what happened. I'd like to find out myself. Have you seen a little girl? Just turned 7 last month. Short, black hair. My daughter. Sorry. The only person I've seen in this town is you. Where is everybody? I'd tell you if I knew, believe me. From what I can tell, something bizarre's going on. That's all I know. What's your name? Harry. Harry Mason. Sybil Bennett. I'm a police officer from Brams, the next town over. The phones are all dead, and the radio too. I'm going back to call in some reinforcements. Hold it. Where do you think you're going? My daughter. I've got to find her. No way. It's dangerous out there. In that case, I need to find her now. Cheryl's my little girl. I can't just leave her out there by herself. Have you got a gun? No. Take this, and hope you don't have to use it. Now listen to me. Before you pull the trigger, know who you're shooting. And don't do it unless you have to. And don't go blasting me by mistake. Got it? Yeah, thanks. You do best to stay nearby. I'll be back with help as quick as I can. Jak vidíte, ty rozhovory jsou takový prostě pomalejší a takový topornější, jakoby. No, takže takový aha, jo. Tak, ale my už si tady vezmeme nějaký prášky na uzdravování. Tady vidím baterku budeme potřebovat určitě tma, že jo, všude.
Tak a mapa, důležitá věc, i když zjistíme, že teda bloudí tady jako i s mapou, jako není vůbec problém. A zápisník, takhle se vlastně dřív ukládaly hry. U Resident Evilu to byly ty pásky vlastně, jakoby, které jste museli vždycky najít, abyste si tu hru uložili. Tady si to ukládáte přes takový notes. Samozřejmě tím Resident Evilem je to určitě jako do jisté míry taky trošku jakoby inspirovaný, aspoň tím stylem. Ale říkám, jedná se tady víc o to psychologický. A se ještě podívám, kde tady co je. Než u toho Resident Evilu, kde to bylo běžte Vico, své Umbrella, jo, zombici, jo. Ale samozřejmě nic proti ničemu, já mám rád Resident Evil, ale jsem i rád teďka, kam se to vrtlo, kterým směrem od té sedmičky. Jo, je to fajn. Tak, jo, takže ještě nůž jsme našli. A teďka tady ještě leží rádio. To je, vím, že je důležitá věc. No, ale nemůžu to vzít. Jak vidíte, chodím tak jako blbec, protože to ovládání takový tank. Jo, jakože rádio je teda rozbitý, jo, takže ho nemůžu vzít. Ale já vím, že ho vezmu, akorát se asi něco musí teda udít. Asi to teda ještě půjdu tady asi uložit, protože jinak... Pinball si prostě nezahraju, v pohodě. Ale uložíme si to teda aspoň. Dobrý, dobrý. To ovládání je samozřejmě jako hrozný nezvyk, jako nejenom ta grafika zestárala, samozřejmě to ovládání. Říkám, jenom se tak točím. Ale i tak, za chvilku si ukážeme, ale to asi spíš až venku, že to ovládání pořád bylo za mě lepší než v tom Resident Evilovi. Takže já už tenkrát, když jsem hrával prostě první Resident Evil na PlayStationu a je ten Silent Hill, tak ten Silent Hill mě prostě už přišel tenkrát prostě lepší a více mě líbil. Jo. Tak jdeme ven. A rádio se nám rozjelo. What's that? Huh. Radio. What's going on with that radio? Rádio, jak jste pochopili, já jsem tady byl hrát taky velkou hratelnost. Rádio prostě začíná šumět. This is not a dream. What's happening to this place? Tak teď samozřejmě rádio si vezmu, protože to bude velký pomocník, protože budu díky němu vědět, že se blíží nějaká potvora. Tak a teď už teda můžeme vyrazit ven. Ještě jenom tady se podívám, kolik nábojů. 8 nábojů mi zůstalo. Což není mnoho. Samozřejmě, jak v Resident Evilovi, i tady budete potřebovat každý náboj a je potřeba s nima šetřit. Tak, kde ho budeme hledat? Znovu prověřit tu ulici, kde jsme za ní běželi. Je kousek od nás, no tak to je naštěstí v pohodě. Pohodě až na to, že samozřejmě nic nevidíte v té mlze. Tak budeme muset poslouchat to rádio naše. Ty kroky jako dobrý zvuky, že je docela toho kapání. Tak, kde jsou? Jo, nevidím ani tu odbočku pořádně, jo. Tak tady někde. Klap, klap. A, rádio. Slyším křídla, jo, už je vidím. Já jsem říct, slyším křídla, to bude asi ten vítací. A vlastně, v podstatě já bych to měl správně hrát asi tak, že bych se měl takhle právě, teď to zkouším na něho vykašlat a jako utíct mu. Protože ten každý náboj se počítá a já tím každým vystřeleným nábojem pak o ně přicházím a když je budu opravdu potřebovat, tak už jako je mít nebudu. No. A samozřejmě, já jsem teda kdysi, jako teda malej to hrál, jako malej jsem to hrál s návodem, takže jsem věděl, že tam jsou za rohem nějaký náboje, tam jsou nějaké lékárničky a teď samozřejmě nejsem připravený s návodem, takže to hraju takhle jako něco málo po vzpaměti a něco spíš jako že kam dojdu, tam kam dojdu. Vím, že hádanky tady, ale teda se střelím. Už jsem se zasekl. Chybička, dobrý, sekl jsem tam, co sedl. Dobrý. Tak ok, tak jsme ho sejmuli, ale zase jsme přišli o spoustu nábojů, což je velmi špatné, protože máme velmi málo. A jak říkám, nemám ten návod u sebe, abych věděl, že tady za roh někde mám zaběhnout pro náboje, jestli je, že tam najdu a takovýho.
Tak počkat, teď jsem nevím, jestli jdu dobře teda vůbec. Jo, jsem tady někde doleva. By měla být ta ulička úzká. Tak, tady je to opatrněji. Jsem tu dobře? 4 náboje. Čtyři náboje, no. To je velmi špatné, pak už mám teda ten nůž. Ale zase se mě nedotkly ty potvory, jo. Na ten normální asi by mě tady zmasili trošku. Tam myslím, vám to hlavně dost bere. No zase já bych tady asi jako mohl proběhnout jako nějak rychle, ale... Ale chci to hrát tak jakože, asi jak byste to hráli vy, kdybyste to poprvé pustili. Jenom už tady pesa. No dobrý. Pesan je v pohodě bouchačkou. Problém je to, že jsem měl 4 náboje, teď jsem 3x vystřelil, že? Tak ještě, jak jste si všimli, ještě jsem tak do něho krásně kopil. To mi připomíná, že i Dead Space právě to měl takhle to kopání, nevím, jestli se tady inspiroval, ale mě se to strašně tenkrát líbilo, že ho ještě jako kopnete, aby přestalo vám chrčet to rádio a jako dorazíte. Druhý pesan. Tak a teďka půjdeme teda nožem, jo. A jak vidíte, to ovládání je velmi, velmi starý, jako, takže bude velmi těžký ho zabít, jako. Jo, no. Tak teď to začíná být opravdu jako velmi hardcore. Že ho fakt nemůžu trefit. Fakt to není jedno. Teď se ho trefil ve vzduchu. Takže ve vzduchu jak skočí jedině. Ten už je malej totiž, takže ten už je na zemi, takže ho vytrefím jenom asi ve vzduchu. Říká, ho naženu tady semka. No, tak to jsem si tam akorát nahnal sám sebe a teď jsou v pasti já. No, jasný. A ten, na to easy bych měl trošku snad vydržet, asi musím koukat na to zdraví. Oranžový. Ještě to nepoužiju. V červeným, kdybych byl, tak už jsou jako na pokraji nějak. No vidíte, já ho prostě netrefím, protože on jak běží na zemi, takže ho trefím jenom v tom skoku. Což je dost blbý. Mám prostě blbou zbraní. No jasný. Pořád nejsou v červeným? Pořád nejsou v červeným. Dobrý, tak na to easy jako vydržím nějakých víc útoků teda. Ten normál už bych teďka asi ležel určitě. Tak. Potvoro jedna. Kopnu ti ještě do žebera radši. Tak ale jsem hodně psi rád, jako, ale ne tady takovýhle svlečený. Asi jo, no, radši si to tam dám. Nevím, co mě teďka čeká z hlavy. Tak se aspoň vylečíme, no. Tak jdeme teda tou stejnou cestou, jestli tam nenajdeme nějakou stopu. Takže doufám, by nemělo přijít to setmění jako předtím. Jinak teda mám taky můžu prozradit, jak se setmívalo, tak ty sirény teda hlásí právě, že se jako stmívá. Ale ne, že přichází noc, ale že přichází. A to vám ani nebudu říkat teda samozřejmě. Nechci vám prozrazovat tu pointu, jakoby, kdybyste se chtěli buď tu hru zahrát, anebo se podívat na ten film. Tak, tady jsme došli semka, tady je to nějaký zdevastovaný. A jsou tady nějaký papíry. Do školy. Tak, máme stopu, jasně. Jo, takže to napsala ta naše holka. Protože to je z jejího sketchbooku. Jinak s češtinou fajn, jako docela, já se to teda užívám. Já jsem samozřejmě tomu tenkrát úplně nerozuměl úplně všechno. Jinak k tomu se dostávám ještě k tomu, jak jsem tomu nerozuměl, tak pak jsem se samozřejmě musel ještě bavit o tom s někým, nebo jsme to hráli třeba ve víc lidech. A ta hra má 3 konce, teda bych jako nezapomněl zmínit. Jo, tam nějaký události ke konci směrem, ne na úplným konci, ale ke konci, ovlivní to, jak ta hra dopadne. Což jako tenkrát taky jako nebylo úplně normální. Hele, trubka, beru. Trubka je větší než nůž, ne? Tak to už bych mohl nějak ty psy trošku mlátit tady na zemi. No, jak golfista. Tak oka. Já se teda omlouvám, jestli něco tady vždycky přehlídnu, nebo tak něco, říkám hraju to teďka po té dlouhé době, jsem to jenom spustil jako, jak to pojede, jak se to bude natáčet a úplně nenatáčí se to tak jako dobře v tom nižším rozlišení a přes ten emulátor, ale chtěl jsem, abyste si opravdu
užili tu klasiku. Já tu hru sice na to se sice koukám s těma růžovýma brejlama a vidím s tím odstupem času samozřejmě, jak to se jakoby zestárlo, ale myslím si, že ten příběh a takhle všechno ta hra pořád dokáže nabídnout strašně moc a tohle je hra, která by se měla remasterovat. Vím, že teďka jsou spekulace, už jsou taky polopotvrzený, že teda vzniká nový díl. Ne v tom studiu, teda to už je nějak rozpuštěný, bylo nějaký to Silent Studio, který v Konami vznikalo. Pro Konami měl samozřejmě dělat... Ale jestli ho trefím vůbec za tohleto. I Hideo Kojima měl dělat jako nový Silent Hills, ale ten se pak s nima rozhádal, vlastně utekl, udělal si to vlastní studio a dělal pak ten Death Stranding. Ale určitě na to najdete jakoby takový jako teaser na to. A vlastně P.T., jestli si vzpomenete na tu hru, takovou tu krátkou hororovku, tak měl by taková jako předzvěst jakoby právě toho Silent Hillu, jako taková, jak kdyby oznamovačka, že dělají na tom. Škoda, že to nevzniklo. Já, fakt škoda. Tak já mu zkusím utíct, protože mě fakt jako... Nechce se ho mlátit tou trubkou, protože vypadá to, že... Ale pořád ho slyším. Dobrý. Utekl jsem. Jo, ono by nemělo být těžký mu týc, ale... Aha, počkejte, jako... Tady asi se nedostanu. A tady začínají právě ty komplikace, jako kam jít, jo. Já vím, že mám jít do školy, jo. A teď se podívám na mapu. Škola je tam vlevo dole úplně. A tady já mám propast, no. Takže to budu muset nějak obejít jinou asi ulicí. To je jak Evil Dead, jako jo. Prostě jdete, ale není cesty zpátky, prostě nebo není cesty tam, protože zhodili most. Jo, jako Silent Hill hlavně nechával i takovýho plno jako těch myšlenek polootevřených, že i když jako to skončilo, že se říká, a tyjo, bylo to fakt jako doopravdy, jo, nebo jak to přesně, ne že by to bylo takový nejasný, jak to bývá třeba většinou v těch filmech. To kde zase tady ta potvora je? Bude pes, protože neslyším křídla. Jinak samozřejmě tady víc potvor než ti psi, jenom ty se tady běhají po těch ulici, tady, pojď. Oh, dostaneš ty vogne, vidíte? Skvělý golfista, Tiger Woods. Tady máš. Tak to se mi povedlo. Ale to byla náhoda, samozřejmě. Trubkou on máchne dvakrát dokonce. Jo, psí bouda, tam si pamatuju, že něco bylo. O, tady nějak... Tady nám to nějak háže německy. Jabity. No, tady je sakra, já si říkám, kde je, že ho slyším. No, pěkně jsem ho trefil. S tou trubkou mi to jde. No, no, teď to zakřiknu asi. Je to hardcore. Tyjo, o nějaký kousnek ho samozřejmě už neboukám. Dobrý. Kopačka. Tohle se neomrzí. Mně se to fakt neomrzí. Jo, prostě je to hororový pořád, jako... Jako, když si pak zapomenu na tu starou grafiku. Jsem tady dobře, na té ulici. A nevím, jestli to vezmu turima. A nebo poběžím dál, asi to tady zahnu. Počkej, se nějak změnila kamera. Jo, když si odmyslím, chtěl jsem říct, když si odmyslím prostě tu grafiku. Sakra, tady to zase... Konec. Když si odmyslím tu grafiku, tak jako je to pořád jako skvělý. Psí bouda. Levit Street. Aha, na to jsem se díval. Akorát jsem neviděl tady tu nápovědu, takže jsem nevěděl, že se tam mám zaměřit na něco. A tady tohle nic. Tak vypadá to, že nám tady naše Cheryl dává nějaký nápovědy. Jo, tak byla to ta bouda, na kterou jsem se díval, jak nám to tam psalo německy. Tak vidíte, pamatoval jsem si, že tam něco mělo být. Akorát mi to asi nedovolilo nic udělat, protože jsem nevěděl, že se na to mám víc jako zaměřit asi. Samozřejmě klasicky. Takže co teď? To je ona. Klíč, jo. A teď samozřejmě ale nevím, o čo je to klíč, jako... Jako asi... No nevím, jestli tady od baráku, jestli to zkoušet, já se proběhnu dál, jako teďka úplně. Teď nevím. Jo, ty nápovědy jako jsou sice fajn, ale musíte pak zkoušet, jo. Říkám, s tím návodem asi si to užijete, já jsem takový ten člověk, co mu nevadí hrát prostě vyloženě ty klasický point and click adventury a takový třeba s návodama, já si to prostě užiju i tak, jako jo. Jo, třeba takový Polda, jako tak dobrý, tak toho třeba jsem hrál jako bez, nebo něco, pak třeba občas jsem ten návod použil.
ale bylo to třeba i tajemství Jelského ostrova, jsem musel s návodem, když to byla taková krása. A prostě všechny tady ty Broken Swordy a podobně. Tak, počkejte, já nevím, jo, dobrý. Já jsem jenom nevěděl, jestli už nemusím být červeným. Jo, jak říkám, je to těžký, protože nevidím, kolik toho zdraví mám. To prostě, ale zase, vidíte, prostě nic mi tady nekazí žádný ukazatel, prostě ten záběr. Akorát to, že to není 16:9. Jo, už jsem červený. No, tak teď jsem se podíval akorát. Narad vám to přeruším tady tím překlikávání do menu, ale potřebuji uhlídat ty lékárničky, abych ji nespotřeboval moc a abych ho použil, kdy potřebuji. To je potvora, toto. Já se nemohu tady takového nemůžu. No. Neomrzí. OK. Tak jdeme oběhnout od další blok. No tak. Tak jako tady to asi teda taky neoběhnu, no. Tak aspoň se nám na té mapě udělají ty křížky, no, tak to je výborný, no. Takže tady to můžu ještě zkusit běžet o ulic dál zase. Jestli tam aspoň ta silnic bude. Protože někudma se tam samozřejmě dostat musíme, no. Jako já si úplně nejsem jistý, jo. Jestli to nebylo přes nějaký barák, ale přes tenhle to určitě nebylo, že se tam člověk dostal. Jako o tu ulici, kdyby. Je zase ta potvora. Nevidíte, já taky, a tady je. Pojď, mám trubku. Tak teď to bylo moc brzo zase pro změnu. Hej, potvora ten pes. Money. Hej, mácha, vůbec. Dobrý. To mi to zrovna vyšlo. No, on by to chtělo chvíli hrát, tak to by to chtělo asi do ruky. Neomrzím. Bych to fakt jako zvládl, kdybych to chytil do té ruky, no, ale bohužel nemám tolik nahráno. Ale říkám, pořád se to dělám těma růžovýma brejlama, zdá se mi to super. Nevím, jako, jak vám to přijde ta hra, jestli byste hráli Silent Hill někdo, nebo kdo jste nehráli, co na to právě říkáte. Strašně mě to zajímá. Ale počkat, tady asi nechci, já nechci do té uličky, tam nikam nevedla, ne? Sakryš, já potřebuju jenom tu další ulicu, to tam proběhnou, tak ještě ven. A pak zase doprava. Pojďme. Jsem teda ještě bych chtěl poděkovat jako kamušovi Tomášovi. Tady mě teda PlayStation vždycky půjčil jako a s tím i ten Silent Hill, ke kterému měl i ten návod. Vytištěný. Což tenkrát taky se nedal, jenom tak jako, že si vlezete na internet a vytisknete si ho, protože nikdo skoro internet neměl jako. Jo, měl akorát kamoš, měl internet a tam u něho se tam stahovaly takový ty obrázky a ty se stahovaly několik minut, než vám to nečetlo. No vidím, že tady už spíš jako bloudím. Ale chci se dostat ještě nakonec té ulice. Tady je to zase špatně. Tady je ta potvora, slyším křídla. Tak, pojďme. Ještě kousek, jako tady je to poslední už odbočka. Nebudu doufat, že už ta silnic bude a že tam teda doběhnu. Rádio mi teď chrčí pořád. Jo, no. Tak co? Ty lidi to teda. Těma, nevím, jestli tě... Jo. Počkej, no, zůstaň dole, zůstaň dole. Co? Jak radši. Blíž. Já jsem tady seknul, že to se mu stalo osudným. Jako ono tady ty náboje jsou jo, do té bouchačky, já nevím prostě jako buď se slepej nebo sem prostě někde přihlížím. Tak tady je teda taky konec jo, to je paráda, tady je teda lávka. No, a tady máme další klíč. Klíčů teda dosti, ale lékárna. Nebo teda spíš prášky ještě tam na léčení na skorech. Lékárna je tady taky někde, co si pamatuju. Ale mě zatím stačí ty prášky samozřejmě. Tak tady to můžu otevřít tím klíčem. Ne.
tak někde jinde se to otevíralo. Každopádně vás nechci už jakoby nudit tady tím blouděním, mohl bych to samozřejmě sestříhat, jako udělat nějaký video, ale mým cílem bylo vám prostě ukázat ten Silent Hill, jak to vypadalo, protože myslím si, že díky tomu, že to byla taková exkluzivita na PlayStation a teďka s tím těžko přijdete opravdu do toho kontaktu, nedá se to koupit jako vyloženě nikde, nebo jak jsem říkal, na PS3 to jde koupit, myslím, ještě pořád. Jo, jako v nějaké té edici těch starých her. Ale chtěl jsem, abyste viděli, jak to vypadalo, protože je to taková kultovka a můžeme se třeba někdy podívat třeba na druhý díl, kdyby vás to zajímalo, který je taky samozřejmě výborný. Jo. Tak doufám, že jste si udělali krásný přehled o tom, jak se tady krásně běží v mlze, jak to krásně klape, když běžíte tady s trubkou a bojíte se, co na vás kde vyskočí. A někdy příště teda, zdar, zdar.